Firmu jsme založili v roce 2007. Od té doby se nám podařilo vybudovat nejkomplexnější kosmetické studio v Brně. U nás na SlimFox nabízíme jak klasické kosmetické ošetření, tak ošetření s přístroji a novými technologiemi. Co se mi na mé práci líbí, to, co dnes dokáže profesionální kosmetika v kombinaci s přístrojem, ještě před pár lety měl jen botox, jehly a skalpel. Od samého počátku používáme internet, web, automatický objednávkový systém PlanClever, bannery nebo například e-mailovou komunikaci. Z online marketingu se nám nejvíce osvědčil cílený e-mailing, AdWords Express, sociální sítě a kontextová reklama. Jak jsem řekla, máme rádi technologické novinky a proto jsme přednedávnem začali používat právě AdWords Express. Po předchozí zkušenosti s velkým AdWords se mi líbí, že zprávu Express mohu svěřit i zaměstnancům. Správa reklamy je snadná, stačí jen zadat text reklamy, rozpočet a o zbytek se postará AdWords Express sám. Rychle, jednoduše, bez obav. Jen za posledních několik měsíců se nám díky AdWords Express zvýšila návštěvnost stránek o 36%. Nejde jen o statistiky z Google Analytics, stačí se jen podívat, jak nám každý den přichází noví klienti.